Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás Hugo Line u dalšího dílu TOP 10 faktů. Jdeme na to. Po druhé světové válce někteří Židé čelili pokutám za to, že během pobytu v koncentračních táborech neplatili nájmy ve svých bytech. Chrysippus, antický řecký filozof, zemřel smíchy nad svým vlastním vtipem. Inteligence dítěte je průměrně ovlivněna z 80% matkou a jen ze 20% otcem. Mlácení hlavou o zeď vám pomůže spálit až 150 kalorií za hodinu. Podle vědců voní střed naší mléčné dráhy jako maliny a chutná jako rum. Výzkumy prokázaly, že když jsou lidé zamilovaní či ve vztahu, jsou mnohem více líní než obvykle. Pamatujete si na pozadí z filmu Matrix, konkrétně na hromadu japonských zelených znaků? Ve skutečnosti se jedná pouze o obří množství receptů na sushi. Když v 90. letech minulého století došlo v Kalifornii k obřímu výpadku elektřiny, bylo na lince 911 zaznamenáno velké množství hovorů z Los Angeles s informací, že nad hlavou vidí velmi divné mraky pohybující se po obloze. To byl první moment, kdy někteří z nich spatřili mléčnou dráhu. Nikola Tesla byl natolik matematicky nadaný, že si i učitelé mysleli, že při výpočtech podváděl. Tvorba jedné epizody Simpsonových trvá až 6 měsíců. To je vše, dámy a pánové. Budu velmi rád, když se přihlásíte k odběru mého kanálu Hugo Line. Pokud se vám video líbilo, prosím dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak máte špatný vkus. Já vám děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně, užijte si den a čau.